Dneska tady mám takové vysílání z kuchyně, tady krájím mrkev. A do toho mám dvě mouchy, jednou ranou, ještě nohy v lavorku, abych si pak mohla udělat pedikúru. A přišlo mi takový krásný uvědomění, který možná si nazdílím jenom takhle pro sebe. A to poslouchám teďka jedno úžasné video od Síla zvuku, se jmenuje ta firma, nebo Michal a Míša. Jo, Tomáš a Míša, oni tvoří vlastně frekvenční hudbu léčivou. A já jsem si od nich pořizovala na podzim dvě CDčka, když mi nebylo energeticky dobře. A vlastně i teď si jsem tam poslouchám. Jedny jsou naladění čaker a druhý jsou záměrový solfeggio frekvence. A teďka právě poslouchám video, který Tomáš dělá na třetí a pátou čakru a vlastně tam mluví i o síle toho záměru. A pro mě teď byla hodně, hodně silná informace, jako úplně jednoduchá, že já mám nějaký záměr a vlastně se pro něj rozhodnu a že důležitý je vlastně udržet tu energii toho záměru a tu víru, že dřív nebo později se to prostě pro mě uděje, pokud je to úplně v souladu s tou mojí duší a s tou mojí cestou. To si dodávám ještě já, jo? Protože ten záměr samozřejmě, když si nějaký dáme, tak se potom zmotnit může, ale třeba taky zjistíme, že není úplně v souladu s tím, co chceme žít, i když v souladu s tou naší duší to ve své podstatě je vždycky, protože nám to třeba přinese i jen ten zážitek toho, že vlastně to není pro nás, že to není to, co jsme si mysleli, že je to naše. Takže je to prostě jedna z dalších zkušeností, a která není zase ani dobrá, ani špatná, prostě je to zkušenost. A mě s tímhletím se jako vyzrcadlilo to moje téma vlastně toho novýho, co se pro mě teď otevírá, což tady možná i je. Akorát já to prostě pořád někde tam vzadu v hlavě tlačím, aby už to bylo. A tím pádem ono se to neděje. A já pak docházím do takových pochybností a říkám si jako, no tak jako, když tady tvořím to, co miluju, to, co cítím, co dělat mám, když vlastně sdílím ty impulzy, tak jak mi chodí, jak mě ta moje intuice vede, jak to, že v některých případech vlastně se to nevidí materializovaný ve hmotě, třeba přes ty finanční prostředky. No, došlo mi, že to je stejně jako s tím Nanukem, prostě, který se mi zhmotnil díky mojí mamince, o které jsem mluvila ve svém videu tenhle týden, že prostě jsem si opřála cestou z procházky, neměla jsem se pro nějak zastavit, protože jsem šla s psíkama. A nakonec jsem dorazila domů a tady byla moje maminka, která přišla na kafčo za mamkou mýho muže. A vlastně mi, jen co jsem přišla s těma psama, vydala ten Nanuk, o kterým já jsem snila, jo, že vlastně, a já jsem celou tu cestu vlastně, kdy mě napadlo, že bych si ten Nanuk ráda dala, tak vlastně jsem vůbec nemyslela na to, jaká je to škoda, že se nikde nemůžu zastavit, jasně, říkala jsem si, jo, je to škoda, že teďka s těma pejskama nemůžu se nikde zastavit, jenomže zároveň jsem to vlastně pouštěla a říkala jsem si, no a tak mám doma, když tak zmrzlinu prostě, a nebo se pro něj zastavím potom, až je dám domů. No a najednou ten Nanuk vlastně, můj vysněnej, tady pro mě byl. A to samý vlastně jako paralela toho novýho, na co my se těšíme, že už tady pro nás bude a vlastně ta mysl nám tam často nahazuje, jakým způsobem by se to pro nás mělo stát a my nejsme schopní to prostě pustit, protože už tak silně cítíme vlastně ty dary té svý duše, cítíme i to jako její volání, cítíme třeba v jaký oblasti by to mělo být, nebo jestli třeba já tam mám jako velký volání práce s lidma, ale v jako kolektivní spíš, v nějakých malých kolektivech, než individuální, terapeutická, to tam třeba vůbec necítím u sebe. A vlastně zatím se po nás chce jako úplně povolit a vyčkat, opravdu vyčkat a nechat ten vesmír a tu naši duši, ať prostě rozehraje ten božský koktejl, který se vlastně může začít dít opravdu, když my se ponoříme do toho ticha a prázdna, nebo jsme prostě v té obyčejnosti, v té každodennosti a děláme věci tak, jak nám přichází na mysl, jak nás baví, jak nás naplňují. A vlastně mezi tím, jak se pouštíme a pouštíme veškerý ty
omezení, který dáváme sami sobě do té své cesty, kdy ten vesmír už je připravený vlastně zatáhnout za všechny ty různé nitky, které by spustily tu cestu těch zázraků a toho jako velkýho wow, ono už se to pro mě děje a už je to tady a já se z toho úplně celá šťastná, že už to konečně tady je. Ale že prostě to pořád něčím, jako, nebo pořád velmi často něčím podmiňujeme, třeba i tou hlavou, že si říkáme, a já už nechci jít žádnou okliku, a chci jít jako přímo tou cestou toho mýho poslání, těch darů té mý duše, ať prostě to tady můžu rozbalit, ať tady jako jsem pro to, pro co jsem sem přišla a nezdržuju se nějakýma vedlejšíma věcma, no jenomže co my víme prostě, co je pro nás to vedlejší, jo? Co my víme. A tak vlastně se kolikrát omezujeme na tu naši jednu vyměřenou cestu, jak by měla být, ale přitom to naše vyšší já moc dobře ví, že žádný krok stranou, a to mi přišlo i když jsem byla na hypnoterapii u Simonky Gyňatový Šormový, na kterou mě s láskou pozvala, a já za to ještě jednou moc děkuju, protože od té doby, to je měsíce, mi přeskládává jako prožitkově hodně moc věcí a ukazovala se mě hodně moc věcí jako ukrytej hluboko ve mně prožitkově, co jsem v sobě měla a který bylo potřeba uvidět. A tak vlastně i to moje vyšší já v té terapii mi říkalo, jako uvědom si, že udělat krok stranou je úplně v pořádku. Že je úplně v pořádku dát si tu zmrzlinu, když nemůžeš mít ten nanuk, jo? Když to teďka stáhnu k té situaci. A můžeš si to užít stejně tak, anebo si říct, no a měla jsem si zajít koupit ten nanuk. Příště si ho zajdu koupit, příště to prostě udělám jinak. Ale že každý krok stranou je pro tu naši jako v pořádku. Duši v pořádku, protože to je zase jenom další zkušenost. A my tohle to samozřejmě tou hlavou víme. Ale vlastně stělesnit to i tím prožitkem, i tím tělem je pro nás jako náročný. Takže já moc děkuju vlastně Tomášovi za to, že zmínil tuto jednoduchou větu, která se mnou tak jako zarezonovala v tom, že vím vlastně to pustit všechno, co jsem si vysnila, nebo co si vysnívám jako v tom svém prožitku toho svého těla. Protože vím naprosto přesně, jak se potřebuju cítit, abych byla tím, kým mám být. A vlastně pustit to a nechat to věci, ať se dějí pro nás. No. Takže tak. Tak jenom krátké sdílení. Posílám pusu a letím. Přijela pizza. No i slaboruven. Ahoj a krásný dny a držme se i pouštějme zároveň. Pa, pa.